Podle mě, jak to mám udělat? Zničit čtyřku, nemožný úkol. Ať střílím, jak střílím, tak prostě nic neudělám. Mám 20 vteřin na to, abych zabil milion zombiků. Perfektní teda, vážně, úplně super. No ledaže bych to udělal jinak. Ledaže bych to udělal jinak, samozřejmě toto nemůžu opustit. Jakmile to opustím, tak to bude počítat to, že jsem použil jakoby kolo. A to ne. To ne. Takže já musím změnit taktiku a musím ji změnit poměrně rapidně, protože pokud ji nezměním, tak jsem v háji. Takže zde umístíme jednu minu navíc. Poté tady umístíme minu a tu další necháme. Tu další dáme. Necháme ji tady. A moji vrahy zase půjdou tady. Fajn. Že tuto minu použiju jako obrovskou návnadu pro spoustu zombíků. Doufám, že se to podaří lépe než minule. Protože pokud ne, tak jsem v háji. A to solidně. Nechoďte ta, nechoďte na to. Nechoďte na to, řekl jsem, ať tam nechodíte. Nechoďte, debil, ona to šlápl. Zabije to kolik? Tři zombíky, tak možná. Dobře, no. Ale to není zas tak strašné, jak to vypadá. Tohle nevypadá zas tak hrozně. Možná kdyby se mi podařilo. Možná kdyby se mi podařilo prostě ty zombíky nějak nalákat více. Způsobem, prostě ať jdou všichni sem. Ne, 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 tady ne, to je blbost. Oni musí jít všichni na jedno místo, na to též místo. A to místo musí být, jak to sakra udělat? Tohle je nejlepší, no, tohle mě baví, tohle mě velmi baví, akorát hádám, že pro video tohle není zrovna ideální, ale teďka musím vymyslet nějakou skvělou taktiku, kdyby se mi podařilo nalákat zombíky do jednoho místa. A to hádám bude zde. A poté odpálit tu minu. A tak to udělat v co nejlepším počtu asi, ale jednou to půjde, no, jenom protože víckrát to asi ne. Víckrát to nepůjde. Takže vystřílejte zombíky, poté použijeme tu návnadu, přilákáme všechny sem a doufejme, získáme obrovský kill všech možných zombíků. Už se začneme stahovat lehce. První mina. Tak, tady pozor, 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 zabít. Zabít. Tak. Zabíjejte je víc. Protože tohle by nebylo fajn, kdyby to aktivovali. A teďka aktivujeme tu bombu a dáme to přímo sem, aby všichni zombíci si prošli podívat. Tak. A oni všichni teďka půjdou sem, říkají si, co to oni? Co to oni? A najednou prostě to bouchne. Takže tyhle jsou tak trochu vyřízení. Ježiš, já jsem zabil svoje. No tohle nejde udělat, jak to mám udělat? To nejde, na to nemám prostředky, pro boha živého. Oh, bože, bože, bože. Já mám nejmenší tušení, jak to udělat. Netuším. Tady je to dobré, tady je to lepší, tady dáme. Čekat, ne, musím jít dál, dál. Dáme jí sem. Tady, protože oni půjdou, ale půjdeme tady a jdou a nikdo se nešlapne na toto. Jo, pšt, vím. Takže, víš, já nevím, jak to mám udělat vůbec. To nejde podle mě stihnout nějak s rozumným tempem, nebo já, tohle je prostě katastrofa. Já jsem se na tu čtyřku měl vykašlat. A ptáci, Ježíši Kriste. Já jsem se na tu čtyřku měl úplně vykašlat. A byl by klid. Teď se to podaří hezky, Ježíšmarja, to je dobrý plán. Tak, to bychom měli. To se podařilo moc hezky. Kde je ta další mina? Těžko říct, no. Aha. Možná, kdyby jsem měl bazuku 20 kulometů. Možná dokonce více by to chtělo. Tak by to šlo, snad. Ale těžko říct v tomto případě, no. 24 vteřin na to, abych je všechny zabil, tohle. Orbitální kanon, já na něj úplně zapomněl. Aha, jasně, takže to zkombinujeme s tímto a my se můžeme vydat dál. To by šlo. To by šlo. To by šlo a to by šlo dost dobře, bych řekl. Takže tady jsou všichni mrtví, ale stejně to nestihnu. Protože kolo končí s tím, kdy začíná noc a to je za 9 vteřin a já to nestihnu ani obejít, na to, abych udělal cokoliv jiného. No, to je konec, to je konec. Tada. Konec, no. Zkusíme to znova.
tak... Ale to s tím orbitálním kanonem jsem úplně zapomněl. My to musíme udělat jinak, já to dělám úplně špatně. Tohle nepřijde sem, ale přijde sem. Tudíž oni všichni půjdou tudy a zabije to více zombíků najednou. Dále, musíme usměrnit ty barikády tak, aby zabili co nejvíce zombíků. Takže, tito půjdou sem. Tady je perfektní. Tady už to zase tak perfektní není, takže oni půjdou dolů. A tihle půjdou kamkoliv a jim to jedno, no. Tak samo tihle. Jak s tím? Co s tím? No kdyby jsem... Kdyby jsem umístil tuto minu... Když teda dám barikádu, tak oni půjdou spodem a tihle možná vrchem a možná se setkají a možná to bouchnu. Takže uvidíme, no. V každém případě ten orbitální kanon je perfektní věc, na kterou jsem úplně zapomněl a doufám, že se mi podaří nějak... to nestihnu dojít, sakra. Na to jsem nemyslel. Možná stihnou. No, ale netolik. Netolik ani z části, takže tady to máme vyřízeno. Tak, tam to je taky vyřízeno. Tak, jen pojďte. Zabíjejte co nejvíce zombíků. Tak, jak to umíte jenom vy. Že zde přijde orbitální kanon. Který se mi doufáme nabije brzy. Vám velmi brzy. Protože už to začíná být tak trochu vážné tady. A to nemilá situace začíná být tak trochu nemilá, nemilejší. Tak. A právě to přešlo do brčic. Sakra, sakra, sakra. No tohle nepůjde. Tohle nepůjde, tohle nepůjde. To je konec. To je v háji. To je v háji, to je v háji. 5 vteřin na to, abych zavol všechny tyhle zombíky. No. Nevím, netuším, jak to mám udělat. Jakože tohle podle mě... To je fakt těžké. No tak samozřejmě, že to zkusím ještě jednou. Tak moment, nějaké tipy. Abyste zabrali to vy, ale to jsou tipy, které znám. Za barokom postavím si tipy. Tyhle nechci ani slyšet. Takže to dáme dál. To musíme dát lehce dál, tuhle minu. Aby jsem dosáhl většího efektu, možná dokonce ještě dál. Tak, oni půjdou tady, blablabla. Dobrý. A teď. A teď, já to dělám špatně. Já totiž... To dělám velmi špatně. Já to musím vyřídit jinde. A to bude... Ne, já musím být tady. Ne, to je špatná pozice. Takhle, uděláme to takhle. Tady. Start a jdeme na věc. Takže oni začnou vylézat, já začnu couvat. Tak, aby jsem stále měl někoho na mužce. Tak. Tak, a teďka začneme střílet ty dole. Zatímco ty tady se zabijou. Ti taky, tady umře hodně lidí. No, zombíku. No, poměrně dobrý. Relativně cool. Tak. Zabít všechny zombíky. A teď. Samozřejmě, nemám ještě dostatek zabitých zombíků. Že nemůžu aktivovat ten orbitální kanon. To nejde, Ježíši Kriste, jak to mám asi udělat? Pro boha živého, mrtvého a všechny možné bohy, všech 7 bohů. Staré i nové, já nevím. Do háje s tím. Tohle nejde. Když něco nejde, co na tom sejde. Na tohle nemám čas, takže to musíme vzdát, protože sice to nerad dělám, ale tak co s tím mám dělat. 6 vteřin, tohle podle mě, to je tak těžké, já nevím, jestli nemám vyzkoumáno něco, jestli mám smutnou nabídku všech možných zbraní, nebo já nevím, no tak v každém případě se musíme vzdát, že jo. Což znamená, že jsme prohráli kolo, nezískali jsme ani nic za toto kolo, ale ti, co zombíci získají. Bože můj. Získají a ještě k tomu se rozšíří, že? To je háj, tohle. No, já musím zdevastovat toto území, ať se to tady ne... tady nejsou 2 čtyřky, protože to by bylo úplně má. I když mi to je jedno. Tady to nesmí být 4. Tady ať je to cokoliv. Ne, já nevím, kterou teďka. Tuto nejdřív.
Co je epidemie? Já jsem si všiml. No, hodně vědců. Ale jak to mám jak to mám asi udělat? 35 vědců? Zajímavé. V každém případě to nejde. To je taková věc. Takže pokusíme zachránit toto. Nebo zachránit, aspoň z části. Toto jsou velmi dobré věci, ale mají to zombíci. Jako já nevím, já to považuji za jednu z nejlepších věcí ve hře. Spousta vchodů, no, tak to nevím. A mám naštěstí tady toto, takže to dáme sem. Dále. Tohle přijde sem, doufám, že ta budova bude zničena. Dále další přijde, tak k tomuto jednou určitě. A další asi tady a tady. Dobrý, to bychom měli teďka vojáky. Vojáci přijdou sem. Tak, bomba přijde někam a vrtulník přijde sem. Tak, jdeme na věc, doufám, že se nám to podaří. Doufám, že se nám zadaří a podaří, protože bylo by to fajn, protože teďka se nedařilo. A to mě celkem štve. Takže budeme využívat té smradlavé bomby, která zombíky má ráda, nebo kterou ty zombíci mají rádi. Tak. Takže detonujeme naše dynamity právě teď. Bože můj, to je výbuch. Provážíme tohle obrovský výbuch, ale já jsem zapomněl. Tady je to špatně, takže tohle nebudu dělat, takže restartovat. Tohle špatně, takže tady tento dynamit je k ničemu, když se to tak vezme. Takže jej přemístíme, já ti nevím, Karle, třeba tady. A první střela, jo, to půjde. První střela tohoto kanonu půjde sem. Mezitím vojáci vystřílí první řadu. Tak, střílej kanone, prosím. Takže to bychom měli. Tak, ono to bouchlo, fajn. Zatímco tady to tak trochu zabezpečíme. Další exploze půjde tady. Vojáci musí zabít tady tohle zombíka, toho taky, perfektní. Dynamity odpálíme. Tak, další bomba spadla vedle, nevadí. Smradlavá bomba přijde sem. Ať naláká všechny zombíky. A následně tady, už je noc, sakra. To prčí, já jsem vůbec nesledoval, ajajajajaj. Sakra, tak to jsem, vůbec jsem nesledoval ten vrtulník, já jsem se snažil je všechny zabít, no ale tak to asi nevyšlo. Tak jsem si trochu všiml, že tohle nevyšlo, no nevadí. Ano, takže střílej sem. Vojáci, zůstaňte tady, už můžete tady couvat. Tak, zabijte ty dva zombíky pro boha živého. Tak, tady. Obrovská exploze, perfektní, tady ten dynamit k ničemu, osobní poznámka. Další střela půjde sem. Ne, to bylo, ježiš, to byla blbost. Ježiši, to byla kravina. Utíkejte, kdo můžete! To je s touhle hrou. Ono mě to tak baví. Dobrá, takže tenhle dynamit je tady na hovno. Řekněme to slušně, je tady úplně k ničemu. Tudíž, když jej dáme sem, tak docílíme mnohem většího efektu. V druhé řadě. Tady je velmi špatná lokace pro výběr jakékoliv pozice evakuace. Takže to změníme a dáme je sem. Tady tyhle jsou úplně na nic a tady. A proto je přemístíme sem. Jdeme na věc. Kratší denní čas, no to je ten bonus jejich blbý. No. 30 vteřin, to tak mám stihnout. Tak, takže ti jsou mrtví. Tady jsou dva nahoře, do prčic. Jenom dva. Takže nyní použijeme bombu kouřovou. Pojďte všichni k téhle budově nejlépe. Tak, mezi tím pozabijeme tyto zombíky. Tam nahoře se nám to začalo tak trochu množit, ale to nám zase tolik, řekl bych, nevadí. Dynamity. Tak, spousta lidí mrtvých, ale spousta zombíků mrtvých v druhé řadě taktéž. Takže to je dobré. Relativně. Začíná noc. To zase tak dobré není, ale co už uděláme s tím, že jo? Tady máme ještě dost lidí, že? Jo, tady je plno, takže to musím zabránit tomu, aby se tady stala nějaká nemilá věc. V podobě toho, že by tady všichni umřeli. To bych nebyl moc rád. Střílejte prosím, zabijte je všechny nejlépe. Orbitální kanón, ready. Zde.
Neorbitální kanon taktéž ready. Nepůjde tady. A tady ještě dost lidí, takže zachráníme poměrně hodně, buďme za to rádi, já za to osobně rád jsem. Tak, tady už jich není zase tolik, ale co už naděláme, můžeme se pokusit aspoň zabít spoustu zombíků. Když už nic. Takže nazbíráme, tady odpálíme, to jsem udělal blbě, nevadí, co se dá dělat. Vítězství. Uvidíme, kolik zombíci mají, 194, no ale já teďka dostanu 300, že jo, protože, ne, protože musíme to zvýšit, protože tohle je strašně krátké. Select next a tohle je impact time, nabíjecí čas, to si snížíme, fajn. Takže my jsme dostali 390, zombíci 194, polovinu dostali, fajn. No a není ta čtyřka, už tam mi pije krev. Dobrá, takže oni tady už s tím nic neudělají. Tady se budu rozšiřovat. Tady máme další trojku, se kterou... Já si to můžu vybírat? Ne. Ne. Ne, co jsem to udělal? Co se... A co se... Kde se to klikl? Co mám za věci? Bože. To jsem neměl udělat. Ježiši, to byl úplně ultra misklik. No ale tohle by možná šlo. Tohle není tak strašně, jak to vypadá. No je to blbost, je to neměl se, šišmarja. Obrovská smůla, ale tak co už, že? Teď už si s tím asi moc neunadělá. Takže to dáme sem. Dáme je na tu explozivní budovu, doufujeme, že se nic nestane. Barikády. Plác, no tady to není na nic. Kde jsou ti střelci? Tady jsem je dal. Tady, uvidí všude, to je perfektní lokace. Takže tady. Tak, teďka. Bych nejradši zablokoval, ale to asi nepůjde. Teď tady zabráníme, ať jdou všichni jedním směrem, ať tihle se tak trochu zapotí tady. A tihle si to obejdou hodně, ať jsou pokupy hlavně, to je to nejhorší. Tak, jdeme na věc. Jsem z toho velmi smutný, že jsem na to klikl, ale tak doufujeme, že se mi... Že to bude mít jakéhosi valného efektu. Tak. Tak, střílejte. Střílejte nejlépe všichni. Vůbec bych se nezlobil. Máme minutu na to ještě teďka, no. Ježiš těch je zase. Co to je? No, doufám, že mi nezabijou ty vojáky. Protože to bych byl smutný a plakal bych 3 dny a 3 noci. Tak, jenom zabijejte. Prostě choďte a střílejte. Nehráli jste někdy Left 4 Dead nebo co? Mohli byste si zahrát, ať se trochu v obraze. Takže přesunáváme pozornost sem. Pokusíme se zabít samozřejmě co nejvíce zombíků, nazbírat co nejrychleji orbitální kanon a tou pastí je napastit. Tak. Ta past už bude, takže to použijeme sem. Tak a teď to prostě tady tak spráskám. Dokupy. Tak hlavně mi neumřete ti vojáci. Fajn, tak tohle je perfektní, ale to nemůžu asi stihnout, protože to nejde stihnout. Tohle nejde udělat. Jak to mám asi udělat? Já jsem v první řadě vůbec neměl kliknout na to tlačítko. To nejde, vzdávám se. Nevím, jak to mám udělat, mi to pije krev, když nevím, nebo myslím, že mi něco chybí. Tentokrát nevyslím mozek nebo, ale prostě nějaká věc, konec, vzdávám se, to nejde udělat. Akorát bych se s ním tady štval a do videa to není ideální. Takže jsem to pokazil. Oni dostanou plno bodů, teď se to rozšíří, tady budou 2 čtyřky a katastrofa. To ani nechci vidět. No, už jsou 2 čtyřky. Dobrá. Můžu si vybrat, co si vezmu sebou, to jsem chtěl úplně udělat v začátku. Ne, nemůžu, fajn. Takže zabereme dvojku. Zabereme nějakou dvojku, protože za zabrání dvojky je spousta bodů. 4 ignoruju, musím to udělat rychleji, než se nějak rozšíří. Takže máme tady spoustu zajímavých věcí. Tohle jsou perfektní věci, takže s tímhle se dá pracovat definitivně. Tudíž. Chtěl by to barikády, no a tak s tím asi moc neudělám. Tady. Ještě jeden dynamit, jo, zajímavé. Tak to třeba tady. Tady půjdou normální vojáci, počkat, ne, ti moji vojáci musí být v akci. Musí to být šikovní chlapci, kteří pojedou na věc. Oni budou tady. Ty
Takže ten dynamit zde zničí toto. Tento je tu tedy zbytečný, ten dáme sem. A tenhle vůbec nepřijde tady, ale přijde sem. Jo. Vojáci jsou tady, co mi ještě chybí? Miny. Miny, oh, tohle bude celkem lehké. Spousta min, spousta možných věcí, jak je zabránit tomu. Kde jsou ti vojáci? Já jsem se schoval. Takže tady půjdou, miny budou z... Tady jsem jednu dal omylem. Tady a tady. Tak, to doufujeme, půjde. Co mi chybí? Vrtulník. Jasně, to nejdůležitější. A jdeme na věc. Jdeme na věc a budeme střílet. Budeme střílet. A to ve velkém. Takže dynamit, bum. Tak, podařilo se fakt dobře. No, relativně dobře. Tak, teďka sem a sem. Orbitální kanon je ready, to je fajn. Problém je v tom, že to je v háji úplně. Musím hodit sem. Kolik mám času dost, to půjde, to půjde, to půjde. Sakra! Tady se to nějak rozmohlo. Sem a sem. Tak, rychle utíkejte, utíkejte, utíkejte. Tady zabijte tři zločince, řekněme jim takto. Tak, teďka tady, hlavně ochránit tu kolonu. A co to tu je? Tak, a to mám strach, že se mi právě nepodaří. Kolik máme času? 14 vteřin. Mi bude chybět tak jeden na zabití, nebo tak dva. Ale v každém případě vidíme, že to jde. Krom toho, že jsem se týká zabil všechny svoje vojáky, nebo spíše své lidi. To půjde, zbyli mi tak tři zombíci, to půjde, akorát jsme to udělali špatně. Udělali jsme to špatně, teďka to vlastně nemůžeme odstartovat a odpalíme tu první věc lehce dříve. Lehce dříve a to mám na mysli s tím, že zhruba teď. No tak to zase nevyšlo a nahoře se nám to moc hezky rozmohlo. Probá, co se to stalo právě teďka? Ano, prosím. Takže vyzkoušíme. No a tedy musíme je devastovat dřív. Jo, to je dobrý. Ne, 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 tady to bylo fajn, tady bylo fajn. Takže teďka to uděláme akorát, že nebudeme střelat tady, ale budeme střelat sem. A v druhé řadě třeba sem teda, no. Střílej! Doufám, že ty miny... No, no, co už je. To se musí odpálit mnohem dříve, to se musí odpálit mnohem dříve, protože to je špatné, když se to neodpálí mnohem dříve. Tak, tam jsou nahoře dva zombíci do prčic, ale tady je více, tady to musí jít. Tady to musí jít jako nikdy. Tak. Tak. Orbitální kanon půjde sem. Tak, perfektní trefa. Nahoře jich je ještě pár. Věci zachránění, máme 27 vteřin na to, aby jsme zabili zbytek, to půjde. Slibuju, že se mi to podaří a jestli ne, tak budu plakat. A budu velmi smutný. Tak tady jeden, jo, to půjde. Akorát, aby se ty rakety musely trefit, ale i přesto, že se netrefily, tak to půjde, protože už zbývají poslední dva zombíci, poslední 10 vteřin, panebože, to je drama. To je ale drama. 7, 6, 5, 4, tada. 138 lidí. To je velmi dobré. Moji vojáci budou mít vyšší rychlost přesunu nebo přesnost. No, přesnost bude lepší. Tak, 345. Fajn. Zabrali jsme území, ještě více fajn. Tak, dobře. Teď ještě dostaneme spoustu bodů. Oni lehce víc. Ale stejně máme náskok brutálním způsobem. A jsou... No, ale ne, už jsou tu ti velcí. Z čehož nemám radost. Ti jsou strašně silní. Čtyřka, jupi. No, jdeme zabrat další. Zabereme tentokrát trojku, protože, počkej, nemůžeme si něco koupit? Ne. Dobrá. Takže zabereme tři. Teda doufám, sakra, to se musí povést. Ježišmarja, to jsem zase něco udělal, jich to je moc. A nemám žádné dobré věci. Mám samé nic. Mám samé špatné věci. Prčic. Ale ne, to není dobré, to není dobré, to je špatné. Ti půjdou sem a v druhé řadě půjdou no já bych je nejradši nalákal a jdou k té budově, ale jak toho docílit?
Když tady dělá blokádu, tak půjde, ale jedna řada, ale já chci více. Já chci, ať tam jde více lidí. Doufám, že se mi to podaří, no. Snipři. Snipři budou zde. Co ještě chybí? Vojáci. A co je tak nechráněné nejvíc? Asi toto, že? I když toto možná vítnout. V každém případě obě dvě tyto lokace nejsou fajn. Ani z části. Takže tady barikády máme, vrtulníky budou asi evakuovat už hnedka. Protože se s tím nebudeme štvát. Měli bychom to zachránit, to prčíc, já doufám, že se mi to podaří. Ale ne, už jsou tu ti velcí. A jak mám asi zabít? Tak, to nebude dobré, to nebude dobré. Tohle bude špatné, no tak tohle nezaberem, tohle můžeme doufat, že to stihneme. Že stihneme, stihneme zabrat. No, více lidí, než bychom měli. Protože s takovouhle to neuděláme. Dobrá, takže to nepůjde. Moji vojáci, pojďte prosím sem, protože tady vás budu co nejvíce potřebovat. Dále, snajpři, co tady děláte? Okamžitě pojďte jinam, protože tady to je zbytečné. Vidíte odsud všude? Bude to jako ano. No a nyní se pokusím prostě zachránit co nejvíc lidí. Tady tohle nezaberu, protože nemám rakety. A jdou tady ti velcí a tohle nepůjde, já se prostě vynasnažím zabít co nejvíce zombíků, teda zachránit, no samozřejmě, zabít co nejvíce zombíků, zachránit co nejvíce lidí, minulé videu jsem to řekl opačně, jupí. A doufám, že se mi to podaří. 30, no, takže 30 lidí, prvních 30, fajn. Snipři musí střílet o 106, protože už to začíná být tak trošku horké. Tady dáme bombu, ať odvedeme trochu pozornosti a dobrčic. Ale no tak! Tohle nevyšlo. Zatím to je dobré, akorát potom to bude špatné. Takže prvních 30 lidí bude nabráno. To je ještě dobré. Tak. Teď pojďte sem. Půjdu ze spodu? Takže jo. Takže půjdeme i sem. Ne, já žauhladám vrtulník celou dobu. Ne! Ale jo, dobrý, jde to. Nezrovna tak, jak jsem si představoval. Ani z části tak, jak jsem si představoval. Ještě k tomu mám 30 vteřin na všecko. Ne, to je špatná lokace na evakuaci. Špatná lokace na evakuaci. A to velmi. Tudíž my to musíme udělat, ale úplně jinak. My to uděláme jinak. My to uděláme tak, že zde bude ten pod evakuace. Zde budou vojáci. A děj se vůle boží. Snipři to budou tak trochu kryt, ale ti jsou tady tak zbyteční, Ježíš Maria, to je neuvěřitelné. Zde se nic nebude dít, protože oni nebudou moc zabít, oni zabijí málo. Tady je strašně moc, já potřebuji rakety, atomovky, velké bomby nějaké, nebo já nevím, no. Oni to budou obcházet, hádám, že jo, takže bych měl dostat dolů. Tak, stůjte tady. Už jdou z vrchu, fajn, ale mám bombu, kterou plánuju tuto katastrofu zvrátit. Aha. Tak, zabíjejte. Vedete si skvěle. Tak, teď použijeme bombu. Tak, tady končí sranda. Doufám, že nezabiju nějaké svoje. O, to bylo hezké, to dopadlo moc hezky. Tak, vojáci, pojďte. Budete hlídat. Už mám 60, takže už mám splněno, ale já chci více samozřejmě. Protože tohle je trojka, mám za to, jo, trojka a trojka, za trojku dostáváme strašnou zvodu. Pětce, perfektní, 30, plná nadílka a teď už můžeme jít do háje, protože teď už se nic nestane. To je konec, i když tam bylo hodně lidí ještě. Orbitální kanon, aspoň zničíme co nejvíce zombíku, no. Aspoň se nám nebudou tolik množit. Otvory. Vrtulníku nabírej. 1, 2, 3, 4, 5, 6, jož, 5 bude stačit. Dobrá, konec. Teď už si je můžeme zachránit jak chceme, protože tyhle už jsou ztraceni. I když... Ledaže, jak řekl jednou Homer. Možná se mi podaří nějakou část zachránit, anebo kdyby, to bylo fajn, kdyby aspoň se všechny jsme zachránili. A tak ne. Dobrá. Takže už je zabíte, co tady budeme dělat? Teď už je další noc, to už je druhý den, jsme tu strašně dlouho. No, konec, tady ještě jeden. Přestaňte bránit pořád. Stejně jsou ztraceni, zachraňte sebe. Oh, ještě zabijeme zombíky. Tak, to bylo hezké.
Kde ještě někdo žije? Vítězství. 97-60, perfektní, získali jsme novou vylepšení barikád, luxus. V druhé řadě teďka dostaneme 363 a už se blížíme ke konci. Ještě dvě tak trojky zabereme a máme vyhráno. Tohle bude dlouhé video. Co se dá dělat? Tak. Tak, ti mě nedoženou. Dvojka, čtyřka, sakra. Máme trojky, aspoň máme co dělat. A máme čtyřky. Ajajajajajaj. To je jak řetězová reakce, to je hrozné. No, tak musíme doufat, že to stíneme dřív, no. Takže co máme? Máme výbušniny. To není moc fajn. Máme tady tohle, tady odpálíme dům. Tady odpálíme toto. Tady je necháme takhle. Evakuace bude probíhat ze středu někde. Vojáky dáme samozřejmě do středu, aby hlídali. Odpalovací raketu máme a vrtulník přistane sem. Tak, jdeme na věc. Nebudeme se s tím nějak zbytečně už štvát, protože myslím, že máme vyhráno. Z velké části aspoň. Ježišmarja, má ten kanon. Tak, přesně to se mělo stát. Fajn, mám radost, že se to stalo. Jsem si trošku přebál, že se to nestane. Tak. Ani toho velkého jsme nezabili, super. Super, super. Tak a jdou z vrchu, víc. A co tak, když jste šli pryč? Konečně bych vás neměl rád, ale... Já nevím, no. Preferuju všechno krom vás. Doufám, že je to zničí, protože si ne, tak jsem v háji. Nezničím. Utíkejte pryč, no. Tady jsem to musel použít, tady to bylo celkem v háji už. Tady není zase tolik zombíků, ale já nemám zase tolik času a... Nevím, no, myslím, že by to nevyšlo. Tak, zabijte tyhle zombíky hlavně. Tak, nazbírat další... Jož, já jsem zabil! Aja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 j
Pro boha živého. Tohle nedopadlo moc dobře. Tohle dopadlo celkem špatně, no. Počkat. Sem, ne, sem. Přistaň tady vrtulníku, aspoň někoho možná ještě zachráníme. A pak zase zničíme toto nesmyslnost. Pojďte všichni sem, ať zničím co nejvíce zombíků. Tak, ještě zůstaň. Ne, vítězství ne, počkat. No tak. Upgrade, no tak to je dobré, ale já už mám vyhráno. No tak, pojď. Takový kousek, provážíme. Tak, jasně. Možná, možná. Ježíši Kriste, to se mi snad zdá. 2 pixely, ne možná 3, ježíši. Dobrá, takže teďka můžeme zabrat úplně cokoliv a máme vyhráno. Další kolo už nás nikdo nezastaví, muhaha, jsme nesmrtelní. Protože v tomto případě už bych řekl, že... vyhráno. Jestli mi bude chybět nějaký bod, nemožné. Takže, zabereme to dokonce. Takže tady jeden dynamit, tady jeden dynamit, tady jeden dynamit. Oni budou mít tady nic, dobře. Takže tady bude odpalovátko, tady bude... Tady se to tak zprovozní trošku, zpřístupní teda. A to je mi úplně už jedno, vrtulník půjde sem, mám ještě jeden dynamit, dám jej tady třeba, proč sakra ne. Takže, to bychom měli. Jdeme na věc. Tak, oh, to jsou ti velcí, ajajajajaj. Chyba v plánu. To je něco, co jsem zase tolik nepočítal. Ale, dobrá. Musíme zničit toho velkého hnusáka nejdřív. Umři, už plikáš, to znamená, že máš málo životů. To snad není možné! Ježíši Kriste! To se mi snad zdá. Jo, teď už jsem je dával. To se mi snad, pro boha! Je to mi se stane nábožný člověk, protože tohle se právě stát nemělo, no. Ani náhodou. Tak, počkat. A prásk. Tak, problém je v tom, že ten blbec zase přežil, no. A není sám. A to je snad ještě horší. Minule to vypadalo tak hezky. Zabijte ho, než se rozmnoží. Přesně o tom mluvím. No tak, přece nemůže být tak nes...
Co se to děje? Ale to je vlastně jedno, že mi chybí úplně nic bodů. Proč já se s ním tady tak strašně štvu? Takže pozbíráme pár lidí a jdeme domů. Kolik mi může chybět takových bodů? No nevím, těch 60 pozbírat musíme, no. Tak hlavně zase nezapomeňte zabít tu pěchotu. Já děkuju. Děkuju, už jsem se bál, že by se mi to třeba náhodou i podařilo. Kašlu na to. Pozbíráme těch lidí, kolik chcou, těch 60 nebo kolik. Teda snad. Nejhorší, že já bych to mohl zabrat, úplně podle mě bez problému, ale já už vážně nechci, ať to video je půlhodinové. Co půlhodinové, dvouhodinové. Takže teďka tady mám orbitální kanónek, kterým zdevastujeme tady toho šaška, který mě štve. Tak. 8, 9, 10, no dobré. Takže tady jeden, tady zbytek skupinky lidí, já se o ně postarám. Tady ještě někdo. Tak můžeme to zkusit, že? Ale to asi neprojde. Jo, tak ten týpek to přežil, bože můj, co to je za Spidermana? Co Spidermana? Supermana, prostě nesmrtelný, nesmrtelný Johnny. Tak jeden, výborně, uteč. Tady už je mrtvej a tady to pojistíme. Jistě zase přežije. Dobrá, povedlo se, fajn. Takže tímto jsme vyhráli celou hru, dámy a pánové, podíváme se na to, jak to vypadá, já sám vůbec nevím, upgrade, tak dobře, dáme si třeba toto, to je úplně jedno. Máme vyhráno, pokud ne, tak budu... Tak teďka mi ale vážně, ale ty ježiš, tak tohle bylo těsně. Máme vítězství, tada, epilog, podíváme se na epilog, jen tak to proklikáme. Zabili jsme zombíky, zbraně mířil chlapa na židli, umřel, lidi byli smutní, stal se z něho robot, letadlo, vědci jsou rádi, týpek s dlouhýma vlasama, všichni oslepli a stali se z nich vikingové. Já vám tímto mnohokrát děkuji za pozornost, toto byla hra Atom Zombie Smasher, možná se na ní ještě podíváme, nechci s ní slibovat, je to možné, že se podíváme až příště, avšak chtěl bych poděkovat za pozornost a uvidíme se spolu u dalšího videa.